Hezké dobré odpoledne, dámy a pánové. Dovolte mě, abych vás seznámil se stanoviskem poslaneckého klubu TOP 09 a Starostové. Poslanecký klub TOP 09 a Starostové vyslechl žádost předsedy poslaneckého klubu Občanské demokratické strany Zbyňka Stanjury o podporu návrhu přerušit zasedání schůze poslanecké sněmovny. Žádost upřednostnit zasedání stranických orgánů Občanské demokratické strany před zasedáním ústavních institucí je bezprecedentní. Z tohoto pohledu se poslanecký klub TOP 09 a Starostové staví k této žádosti velmi kriticky. Za standardní situace bychom takovou žádost okamžitě odmítli. TOP 09 si však uvědomuje své závazky vůči svým voličům i vůči vládnímu programu. Pokud existuje naděje, že příští týden poslanecká sněmovna přijme předlohy zákonů, pro jejichž přijetí dnes nemá většinu, pak poslanci TOP 09 nechtějí tuto naději uhasit. Klub TOP 09 a Starostové proto podpoří procedurální návrh na přerušení schůze s vírou, že poslanci Občanské demokratické strany si uvědomí svoji odpovědnost za naplnění vládního programu. Děkuji. Také děkuji a nyní prostor pro vaše dotazy, jsou-li jaké. Prima. Že ten kongres skutečně něco změní, nebo tu naději, alespoň, že by mohlo být něco jinak. Ten návrh zůstane stejný, možná se změní akorát předseda. Nás navštívil na klubu pan předseda Stanjura, které naše poslance o to požádal. Přesně tento dotaz na poslaneckém klubu padl a bylo nám jasně sděleno, že ta jiskra naděje tam skutečně je. Že je to naděje, že to není rozhodně jistota, tak to je. Nicméně my jsme byli zvoleni za nějaký vládní program. Pokud ta naděje je, tak se to příští týden ukáže. Pokud ta naděje není, tak příští týden definitivně ty zákony nebudou přijmuty a ta vláda spadne. Příští týden přesto vlak nejede, chcete o těch zákonech hlasovat? My rozhodně bychom nepodpořili žádné další odsouvání. To je skutečně bezprecedentní případ toho, že tady zasedají stranické orgány. Bohužel je to situace, která vznikla uvnitř Občanské demokratické strany a naše trpělivost příští týdnem a myslím, že nejenom nás skončí. Děkuji. Já jsem se chtěl zeptat, jestli jste na klubu řešili, co uděláte, až to příští týden spadne pod stůl, pokud se ODS nedohodne. Pane redaktore, já vím, že dobrý novinář je vždycky o 3 až 4 kroky napřed. My jsme jenom prostí politici, takže my teď počkáme na to, co se uděje na sněmu Občanské demokratické strany, kongresu. V příštím týdnu bude zasedání sněmovny pokračovat a ty zákony se budou hlasovat. Vláda buď dostane důvěru nebo nedůvěru. Když dostane nedůvěru, pak tu situaci budeme řešit. My považujeme za nejtransparentnější řešení předčasné volby. My máme koaliční smlouvu, kde jsou nějaké mechanismy napsané. V případě, že prostě kterákoliv ze stran poruší koaliční dohodu, tak bude patrně smírčí řízení a bude se to nějakým způsobem řešit. Za nás mohu říct, že my ve vládě s partnery, kteří nedodržují dohody, nebudeme. Četka, paní vicepremiérka Pík tady asi před hodinou hovořila o tom, že by se snad ještě před zahájením schůze měla uskutečnit nějaké koaliční setkání, kde by pan premiér svým partnerům měl vysvětlit ten postup. Zda se to tady jako uskuteční, nebo zda to byl jenom její... Zatím takovou informaci nemám. U nás na poslaneckém klubu byl pan předseda Stanjura, který našim poslancům dostatečným způsobem vysvětlil důvody a osvětlil situaci uvnitř klubu Občanské demokratické strany. I to vedlo k rozhodnutí nás jako klubu, které jsem tady přednesl. Jsem Petr Vašek, Česká televize. Abych to vrátil trošku k tomu obsahu. Bavili jste se dnes o nějakých mantinelech v tom balíčku, nebo máte stále platí dneska 30. října, že ho chcete schválit beze změn? Jaký je dnes ke dnešku názor TOP 09? Pane redaktore, to není teď o nás. My jsme s Občanskou demokratickou stranou dohodli,
jak ten balíček má vypadat. Dokud nepřijde Občanská demokratická strana, respektive její zástupce, což je předseda poslaneckého klubu nebo premiér, za námi s tím, že by chtěli obsah toho balíčku změnit, tak my nemáme o čem jednat. Oni zatím s ničím takovým nepřišli, protože Občanská demokratická strana a její poslanecký klub je uvnitř nejednotný. Takže nejprve musíme počkat, až oni se sjednotí a pak můžeme jednat případně v případě o nějakých změnách. V současné době my jsme dohodu uzavřeli a my trváme na její dodržení, dokud nás jako partneři nepřijdou a řekli, my si takto představujeme změny, my bychom s vámi rádi o tom jednali. Zatím nic takového neučinili. Hlasovat proti, budou hlasovat jinak, nebo že tam budou jiní poslanci, nebo že je zavážou nějakým způsobem, aby hlasovali stejně, nebo že přijme kongres nějaké usnesení, že se bude hlasovat tak, nebo jakou záruku vám dál? Jenom slovo naděje od slova jistota musí být jasným způsobem odděleno. On nám samozřejmě nemůže dát žádnou jistotu. On nám zcela jasně řekl, že kongres Občanské demokratické strany a změny, které mohou být uskutečněny na kongresu Občanské demokratické strany, případně jejich vnitrostranická diskuze, která tam určitě proběhne, dává naději na to, aby ten balíček byl příštím týdnu přijat. Je to naděje, není to jistota. On nám žádný konkrétní příslib nedal, ani nemohl, on nám dal pouze naději a my nechceme být ti, kdo to bortí. My do příštího týdne sněmovna těch pár hodin jednání sněmovny oželíme a počkáme ten týden, byť je to bezprecedentní, protože se tady sněmovna přizpůsobuje jedné straně a neradi bych to v tomto kdykoliv opakovali, tím méně příští týden určitě ne. Chtěl zeptat trochu dopředu, jak by se klub TOP 09 postavil k rozpuštění sněmovny? Vy jste to tady naznačoval, že jste pro předčasné volby, znamená to, že jste to řešili a poslanci by proto ruku zvedli? Rozpuštění sněmovny je tou poslední variantou, ale museli by se na tom shodnout strany napříč politickým spektrem. Takovému kroku je potřeba 120 nebo více než 120 hlasů ve sněmovně. Kdyby takový krok nastal, musí následovat jednání všech stran zastoupených ve sněmovně a dohodnout podmínky toho, jak by to vypadalo. My rozhodně neuvrhneme tuto zemi do rozpočtové nestability nebo do nějaké ještě větší ekonomické krize, protože jednostranně uděláme něco, co této zemi ublíží, rozhodně ne. Ale je to skutečně ta poslední varianta. Já bych se zeptal jenom, pane předsedo, rozumím tomu, že nad těma daněma zatím není shoda a že kvůli tomu je chcete odložit na příští týden, stejný problém je s prezidentskými vety, ale na té schůzi je celá řada dalších bodů, proč se zatím mezidobí nemůžete věnovat jim? Bohužel poslanci Občanské demokratické strany podmiňují jeden bod druhým bodem, poslanci lidem podmiňují například církevní restituce schválením toho balíčku a tím se to kupí. Tím se dostáváme do zamotané situace. My jsme ochotní jako TOP 09, jako jediná strana vládní koalice, nic ničím nepodmiňujeme, my naše trpělivost ale také není bezbřeha. Jsme připraveni příští týden o těch věcech hlasovat. Děj se, co děj. Ještě napadlo jako zdravě, no, možná selsky, úplně jednoduše, proč vlastně se předuší celá sněmovna, když by se mohly předušit jen ty body, na kterých není shoda. Ale je tady spousta bodů, zákon o sociálně právní ochraně dětí, zákon o NKU, interpelace, spousta jiných zákonů. Proč kvůli tomu vlastně nemá týden pracovat sněmovna vůbec kvůli jednomu dvěma zákonu? My jsme si to dovedli představit, nicméně žádost našeho partnera byla taková, to prosím, ta otázka je spíše na ně, než na nás. My jsme dostali takovouto žádost, my té žádosti vzhledem k vládnímu programu a k tomu, že nechceme být ti, kdo budou příčinou toho, že nám tady časem patrně bude vládnout komunistická levice, tak my posečkáme těch pár dnů, ale více už sečkávat nehodláme. Myslím, že ta trpělivost je nejenom nás i občanů, je u konce s Občanskou demokratickou stranou. Kdyby bylo na vás, tak byste tedy chtěli, aby se jednalo alespoň o těch věcech, které nejsou konfliktní, které není třeba odkládat, protože spousta dalších zákonů, které máte projednat, jsou desítky.
Určitě ano, ale předpokládáme, že zase na to by reagovala, vznikla by tady další nestabilita, protože na to by určitě nějakým způsobem reagovala opozice. Těch variant je celá řada. My jsme dostali takovýto návrh a my našim partnerům trpělivě vyhovíme. A protože další dotazy již nevidím, děkujeme vám za pozornost, přejeme vám pěkný den. Díky.